Tak čau, teď tady ke Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuju se a mám tady další mapu staženou, je to od uživatele, který, no od uživatele, on mě ten e-mail neposlal, ale poslal mě to zase fanoušek, říkal, že jsem už, když jsem natáčel druhý díl, takže mě pošle i ten první, je to teda zase adventura od lll, já jsem tady tu mapu, ten druhý díl jsem natáčel asi někde cirka před měsícem, dneska máme 28. listopadu, 15.09 a já jsem to natáčel nějak, myslím, na konci října cirka, no nějak tak, no, takže hraje pěkná hudba a já si půjdu přečíst pravidla, nějak spawny teda tady, ale pokud to máte na serveru jako já, tak se spawnete venku a přijdete jenom tady těma dveřma, spawnete se, čekajte, ono tady co není vidět. Máme takovou tý cedule, co má teďka, máme takové, jak je v rohu vidět ta cedule, počkejte. Tady u tý cedule se spawnete, takže jenom tady projdete dveřma, tady je dole prešupej. Tady. Speciální dveře pro multiplayer hraní, takže pravidla. No, počkejte, co tady máme všechno. Cíl mapy, pravidla, informace o mapě nejdřív. Informace o mapě. Datum započatí stavby mapy 30.4.2012. Mapa byla stavěna v kreativu. Datum dokončení mapy. A tomu tam asi chybí. Za nápad s nami děkuju. Děkuji Venschovi. Nevím, tak teďka. Cíl mapy. Získej všechny vlny. Jakmile nějakou vlnu získáš, položí na příslušné místo pro ní určené. Vedlejší cíl. Pokud se najít všech pět dortových místností. Pravidla. Toto je moje první adventura, snad se bude líbit. Pravidla. Hrajte bez příšer, nic neníčit, číst cedule, řídit se instrukcemi, bavit se, souhlas s pravidly potvrdit tlačítka. Hrajte bez příšer. Peaceful by měl být, když takhle ještě pro jistotu nastavím. Difficulty. Cool. Tak. Tak liké, už je peaceful, já se ještě najedu a zapustím stopky. Na tom jsem dnešní říkal. Start. Tak, start. Stopky běží. Počkejte, já jsem tady podpodil tím tlačítkem. Tady mu to asi chybí, že tady... No, to je jedno. V těchto zlatých buksech budou schovány truhly s vlnou. Proskákej skákačku, vezmi vlnu a odnesi do monumentu. Tak kterou stranu, no to je asi jedno. Tak jo. No tak to je fakt jednoduchý, to je ještě jednodušší než v tom minulým tady, v tom tutoriálu. Bílá vlna. Kde je monument? Ale tady je trošku jinak uspořádaný, než to bylo v tom druhém díle. Já jsem možná mohl natáčet obráceně, ale to je jedno. Vlna, tak co? Monument. To je takový méně prostornější, tam to bylo prostornější. Fialová vlna, že to bude na druhé straně. A vyspat se asi nemusím nikde, kdyby tady láva by... Snad tady nikde láva nebude. No, musím se vyspat, ono to se ani nejde. Oblast číslo 1. Ojojoj, už to začíná, skákačka. Tak jdeme na to. Mám skočit rovně nebo sem? Kurňa, tak se na to tady zkusím rovně. Dobře. Tak rovně to asi nejde, shift se nezmáčknu, takže... Ježišmarja, já jsem se nerozběhl do fuck off, už to začíná, už to začíná, už to začíná, kurňa fix. Kolik to je, 1, 2, 3, 4, kurňa, to mělo jít skočit, počkejte ještě jednou. Jo, jsem tady, jde to skočit. Aha. Ty vás jsem nedostal, že to jsem si tam moc nepomohl. Tak samozřejmě zase si můžu nastavovat sedhou. Mám skočit rovně asi, nebo tam do strany, počkejte. Ježišmarja, já jsem se nerozběhl, já jsem chtěl skočit tady na tu druhou kostku, třetí. A já na tu třetí kostku jsem chtěl skočit a odce jsem to chtěl skočit, že odce ten. Tam je checkpoint asi. Tak. Hej, ta voda mě tu sere. Já... Ale jako já to nechci vypínat. Ne, zpátky, dobrý. Zkusíme co nejdýl bez příkazu set home to zaskákat. Tady to je jednoduchý, to půjde. Tady to stačí jenom sejít a tam bude... Tam je co je. Dobře, tak se můžeme podívat. Dortíky, takže máme první místnost. Kolik jich má být? Pět? Čtyři nebo pět? Každopádně máme první, takže to je dobrý. A já jdu na checkpoint. Takhle to půjde a zkusím hrát bez set homeu. Krásných standardních 30 fps. Jak to mám rád?
Dobře. Tyva, já jsem držel shift celou dobu. Sedím, že jsem se vůbec dostal, jsem pořád držel shift. Bez přestání. Jak, na natáčení jsem se hrozně těšil, že aktuálně se už 14 dní nenatáčel. Možná, když nepočítám ten server. No vlastně ne, týden jsem jenom nenatáčel. Vlastně, dneska to je přesně týden, co jsem natáčel video ze serveru, na který jsem dostal tu pozvánku, z toho klasického survivalu. Takže, oranžová vlna. Takže jako ono, bych kecal, bych řekl, že jsem 14 dní natáčel, ale tamto, no tak to bylo takový, no, takový spíš seznamovací a zmatený díl, jako pravý natáčení mě už opravdu chybělo. Skákání už máš asi dost, že? No ne, nyní to nebude o skákání. Klíč dejte sem, IV. Aha, to je šipka dolů. Po odevzdání klíče se podívejte nad tuto cedulku. Tam byla asi voda. Tak, a bludiště. Špatná cesta. Špatná cesta. To zkusíme celý tudy. Co tudy? Aha, tak tady už jsem asi byl, ne. No počkej, tady byl ještě odbočky. Ne. Počkejte. Tudy, ale tady teoreticky furt rovně musíte jít, aspoň vždycky to takhle bylo. Počkejte, tak. Co tudy? Jo, nic. Takže zkusíme jít tady tudy, hop. Tady to nejde projít, tak to zkusíme, hop. Co tudy? Špatná cesta. Ajajaj. Počkejte, hop. Co tudy? Tady to nikam nevede. Ale tady to nikam ještě vede, nevede. Tyba, tady to bude třeba hodně dlouho. Já zkouším projít všechno. A, tam už je česká, už ji vidím. Počkejte. Je to česká, tady je tamhle, čili tudy. Klíč. Torč. PS, jestli ti to nedošlo, koukni se na strop. Co je na stropě? Hej, to je šmejt, on tady měl takhle cestu, ty zlatý kostky jsou cesta, hej, tak teď je dobře vysadal. Tyjo. Tyjo, teďka mě to jako dobře dostal, teď tě nachytal, tohle se mi líbilo, tohle jako, to bylo pěkný. Počkejte. Tudy? Ještě to tady je, už bych se nějak zase ztratil. Slyším, kde teď spůr tu vodu. Klíč, dejte sem. Říkal jsem, že tady bude voda. Co je tudy? Co jsem tady já? Co to tady jako je? Tady jsou nějaký zlatý kosky. Jo, to bude ta cesta dole, ty zlatý kosky, očkejte. Hop. Psal se něco? Očkejte. Hop. Dobrý. Žádná skákačka? Dobrý není. A máme třetí vlnu už. A nevím, kolik je tady celkem místnosti. Chci já teďka mrknout, kolik tam mám umístit vlnu, už máme třetí, takže to je dobrý. Kudy se jde ven? Jo, tady tudy. Dobrý. Tak jo. Ale to půjde dobře, tady to. Dneska se mi docela i daří. Hele, je noc, já se vyspím. To byla už druhá místnost. Kolik tady je celkem? Třetí už? No, ta první se nepočítá, že ještě jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm místností. Mně ještě zbývá teda. A jich byl přesnej a... Trojka, jdeme do trojky. A teď zase skákačka, a nebo je celkem lehká. No i když, smích, má sakra. Tak jdeme na to. Co nečeká? Oj. Kurám, to se mi nelíbí, to je moc velký. To je hodně velký. Jedeme, šup. Říkám, bez set home. Ty vole, mě tam něco žduchlo nahoře. Co mi tam žduchlo? Já jsem měl... To... Hej, zase tady jsou ty halloweenský ksichty, to ale nesnáším, že se mi takhle všechno směje. Dýně a tady ty svítící dýně, já to tak nesně nesnáším, tady ty halloweenský ksichty se mi smějou. To nesnáším, zvlášť přinervuju se. No, a to mě to předtím laglo, co mě to tady laglo? A já si to dávám bez shiftu, bez rozběhu, prostě pohodička. Pohodička, klídek.
No kurňa, fix. To fakt není těžký, tady to dokonce stačilo jenom sejít. Já jsem tam teda mezerníka ani nezmáčkal, když jsem se přiznal. Tady jsem teda zmáčknul pro jistotu shift. A tady už jsem se musel rozeběhnout, jasně, pochop. Zase tam něco buglo, do fuck off. A dobrý, ještě jsem naštěstí se nespat až dolů. Tak. Momentík. Ano, máš telefon. Sestra má telefon, takže já jsem jí musel upozornit, že ona je hluchá a neslyší to. Zas na tom samém místě, už po druhý za sebou jsem spadnul, to snad ne. Počkejte, ho. Tak ty vole, tak teďka jsem se letěl úplně až dolů. Tak teď jsem se letěl až úplně dolů, já jsem furt šel. Já už jsem to ani nedržel, kurňa, furt mě to šlo. Proč mě to furt šlo? Hej, já jsem dobrý, zatím bez serhomu. Dobře, tady jsem se měl rozeběhnout, co tady je? A dveře. Co tu je? Další dorty, ne? Čili tu už máme druhou místnost. Takže tu už máme druhou místnost, výborně. Hej, to vypadá zajímavě, takhle voda. To vypadá hustě. To si možná zakomplexuju do mý nekoneční série. Od ty už to je 14 dní, co jsem mi natáčel na poslední tu Iron Golem farmu, ten díl. Ty vole. Makajka se dosnažil, jsem to skákal jenom tak. Všeobecně, bez snažení, ale teďka už se budu snažit. Teďka už se budu pořádně rozmýšlet ty skoky. A postupy. Dobrý. Tady to půjde zkrátit, to už jsem si teďka uvědomil. A jsem tady, kde jsem posledně spadnul, a on už to není vysoko, čili já se tady... Jenom teďka se tady hodím senhou, čili to máme první senhou. Za 10 minut na stopkách. Ježišmarja, to jsem to napsal, jsem se překlik. Senhou. Jo, mě tady bugla tady ta kostka, jasně. Tak proto jsem spadnul. Předtím. Čekejte, dobrý. Tady to půjde najednou, sledujte. Ty jo, ono tady bylo dvě, já jsem se, že to neskočím, já jsem se ani nerozbíhal. Ale já už jsem tady, zase jsem to dal. Takže už jenom 6 vln mě zbývá, to je fakt rychle. A jí, jsem tu. Tak jo. Běžíme, skáčeme, máme vlnu. Světla modrá. OK. Teďka jsme byli kde? Ve trojce? Jo, když jsme byli ve trojce, a teďka čtvrka, ne? Jo, do čtvrky. Ojojoj, tohle si pamatuju. Ty jo. Počkejte. Jasně, oni tady jsou ty páčky označení, čili počkejte, že já potřebuju první diamanty. Počkejte, jak to tady pojede, to je nějaký divný, já to tady teďka nechápu. Já ho musím dostat sem, čili to pojede takhle, tudy. Tady a tady by to teoreticky šlo takhle hezky ošulit. Záleží kam se přehodí klej, kam se přehodí klej. Přehodil se někam? Počkejte, teďka to míří doprava zatáčka, že kam se přehodí? Jo. Čili takhle, já se teďka nakonfiguruju. Takhle, vozík pojede tudy, tudy, tudy. Shooter. Shooter potřebuju doprava. Výborně, já teďka zkusím pustit vozík. Aha, já jsem zapomněl na diamanty, jasně, čili počkejte. Čili diamanty potřebuju taky stisknout. Teď? Na, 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 na. Já jsem si říkal, že by tady nebyla skákačka. Už je tady. Ale počkejte ho. Výborně. Žlutá vlna. A tohle se mi líbilo. Má tady nějaký to hodnocení, jak měl v minulým, v tom druhém díle? Neměl. Nemá tady hodnocení ještě. Ale vypadá to zajímavě. Je on tady to takhle sklenění, to prosklená střecha, to taky vypadá celkem fajn. Žlutá vlna. Člověka oblast číslo 5. Já půjdu takhle po prostředku.
Tohle je. Tady je čtverka, tady jsme teďka byli. Čili tady je pětka, to je poslední v tomhle řádku, což je výborný. Co je tam naproti potom? To není označený a tam je devítka, čili opak zase musí jít tam na začátek. Tentokrát zase skládačka, o něco těžší než byla předtím, ale extra těžká není. Počkejte. Ale ne, žlutý kostky ne. Počkejte, a co se tady bude skládat nebo co? Pěkná hudba nám hraje. Jo, skákačka, já jsem to četl jako skládačka. No. Já si Janko zeslabím tu hudbu. Proč je to tak nahlas? To je do pozadí jenom. Přece jenom si myslím, že hlavně je ten můj komentář, ne ta hudba ve videu. Dobře. Oj! Dobře. Tady si hodím další sedhom, že poslední mám někde tam. V té místnosti, dobře. Já se netěším tady na to, ale počkejte, to šlápnu na prošupejt, ale myslím, že se koska podle mě. Takže to by mohlo jít. A já se bojím, že to jen tak nepůjde, počkejte. Co tady? Aj! Doufám, že se skočil dobře, má tady ani jiná možnost není, takže jako musel jsem skočit dobře. Došáhnu tam? Nedošáhnu tam, musím tam skočit nejdřív. Jsem tu? Checkpoint! A tady se mi sunuli kosky, asi říkám, na co je ten žebřík. Tady budou další dorty, to už je třetí nebo čtvrtá? Třetí, ne? Počkejte. Pod dvířkama, pod vodou, jo, třetí to je. Třetí to je místnost. Já jsem to přeskočil. Jdeme na checkpoint. Je to rychlejší, než si dávat ho, že to jsem někde tady teprve. Někde za mnou na té stěně jsem. Jsem někde tam na tom, mám set home. Tady to je v pohodě, tím, že to není moc dlouhý, jak to jde. Dobře. Je, teďka mám lagy. 20 FPS. Už se ho srovnalo. Jo, vysune se jenom ta jedna, ne? Jo. Dobře. To jsem dal na jednou, že to asi jinak ani nejde. Set home. Když tady to asi bude teďka chvilku trvat. Mně se to zajelo pod nohama, to snad no. Home. Místo set home použijeme home. Jo. Počkejte. Bude to vyresetovat? Bude to vyresetovat? Počkejte, takhle. Tak teď mě to laglo. Teď mě to teda laglo, teď jste to lidi viděli, jaký tam byly lagy. Já to přeskočím tu bílou kostku. Když to přeskočím tu žlutou, tak přeskočím bílou. Držím šip, tak stejně to přeletím. Ty vole. Proč jsem na té žluté kostce zmáčku shift, kurňa. Stejně mě to nepomohlo, spadnul jsem z ní. Já to přeskočím. Ne! Kousek. Tak tady to bude asi náhodně dlouho ještě. Jo, skočil jsem to. Čekajte, cečko. Set home. Set home říkám. Dal jsem to. Ještě s malinkýma nervama, ale kurní chlizika. Já jenom přeskočím tu bílou kostku. Když jsem nepřeskočil tu žlutou, tak jsem přeskočil bílou. To fakt bylo to jako dobrý. Čekejte. Set home. Je tady se potom rozhodnu. Když jdeme na dorty. Já myslím, že na žebříky. Tak to jsem asi... Jo. Místnost s dortama, OK. Já věděl, proč si ho tam dávám. Zaskočil dvakrát, nevím proč. Zelená vlna. Kuj, já se chtěl trefit do vody. Klídek. Takže skákačku alias mojí skládačku máme za sebou. Dneska to jde ještě rychleji, než posledně 17 minut. Zhruba 18 předtím, i s tím mým úvodem. S kecaným zase, a počkejte, teďka, jo, tady se otevřelo. Místnost číslo 6. Tohle je trochu o hledání věcí, trochu o skákání a trochu o všímavosti. Takže to pak tady máme. Máme to nějaký tačítko. A nějaký šipky. Dáme si hrát šipky. Je to ještě něco někde? Tam je čestka, tam asi nemusím jako první. Tam je další čestka, potom to bude sranda ještě tady to. Čekejte.
takhle, tady to je jednoduchý, to proskáču takhle, hop. Ty vole, říkám, že to je jednoduchý a spadnu. Jak mi dořeknu, že to je jednoduchý, tak spadnu. No jestli já nemám smůlu. Šíp. Na co mi je šíp? Počkejte. Tohle to je nějaký zvláštní. Počkejte, ten šíp asi teďka musím hodit sem, ne? Šíp. Hop. Něco se někde vysunulo. Víte? Jo, tady výborně. Hop, hop, hop. Třebu tady, co tu je? Kůže. To asi dáme potom tam do té druhé šipky. Lagy, dobrý. Mě to vždycky lagne. A jestli mi proto smějete. Sem, hop. Ne, zase zpátky, kurňa, chvíli jsem se musel skákat, jo, ten je dobře vychcel, vždycky se musím vrátit na začátek. A zase mi to nevím tam zase, no, že se mi zdálo, že tam je takový nějaký divný fialový světlo. Počkejte, na čistku, hop. A poslední skok, tak teď to je posrat, dobrý. Další vlna, kurňa, fix, no, dneska mi to fakt jde. Dneska mi to fakt jde. Počkejte, já jsem něco mrknul. Tak jo. Dobrý. No nic, můžeme pokračovat. Takže jsme zvládli další místnost. Čekajte, jo, tady. A kam běžím? A běžím na druhou stranu, sakra. Tak zvykle vždycky, když vyběhnu, a kaď že mám běžet doprava. Doleva. Tě už si ani ty strany neumím. Sedmička. No, je to ještě hodně zajímavý. Ještě nejsme ale u konce. Co je, tam bude další místnost, číslo 4 nebo 5 už. To je jedno. Čas tak ukrytý nejsou, že bychom mi mohli už tak najít všechny, čili... Pane, to je tady to 4, si myslím. 4? To je jedno, prostě máme další místnost. Ňam ňam, borně. Tu se něco spustí asi. A já teďka musím zpátky, já musím teďka jít tady tudy, ne? Tudy, ho? Proč nemůžu tam dovnitř? A počkejte, kde je vlna? Ne, já se spadnu, já to musím od začátku skákat? Ne. Fujky, fujky, zase od začátku, to ne. Tady se ani taky nedal dostat na hru, čili tady to je vážně startovací. No, tyjo, proč to musí všechno tak děsně složitý? Nemůže to tady mít jednoduše prostě cestu, hop, spadneš, žebřík z druhé strany, hop, a když prostě tam, kde si spadnu, ne, že musíš kurt od začátku skákat. Hop, hop, hop. Ty vole, já jsem zase spadnul, tady to bude ještě chvilku trvat. Já vždycky spadnu, já vždycky nestihnu skočit, to, já se vždycky rozeběhnu, ale jenom se běhnu z toho, neskočím. A mě zajímá, kde je vlna. To je nějaká páčka, co se stalo? Páčka? Jo, tady se spustila voda. Řekl jsem, že se tady něco spustí. Tak pojď nahoru, chlapče. Plav. Plav, nebo se dřív utopím, pro boha. Plav. Ježiš, ten lenoch, plav. A tady je vlna. Tady je nějaká láva, tam nejdu. Šedá vlna. Nebo jaká, kde je šedá, ne? Bože, a jdeme. Jo, jsme naproti bludišti, jo, tudy. Kurně, to docela zajímavý spektrum barev tady je. No, nejpadlo špatně ty barvy. Poslední dvě, kurně! Že jsem dodal po 30 minut, mám nahrádnout 22. Dobrá, 108. Co tu je? Ano? Ne. Co ano, ne? A co bylo kde? Počkejte, nechápu. Ještě jednou. Ano. Ne. Nechápu, počkejte. A lagy? Je to tam pořádný lagy? Hej, počkejte, čumě zase na strop, jo? Kurde, budu čumě na strop a bude tady chybět blok, ne?
Tak tady nic, či tady to ne, či tudy. Nic, nic. Aha, počkejte, jasně, já jsem to asi zase pochopil. Jasně, červený kostky. Špatná cesta, černý dobrá, takže počkejte. Tudy. No, ale snad tady nikde. Fakt, jo, tady bude fakt chybě blok a skončil jsem. Máme vlnu a jsem tu Buklej. Já jsem Buklej. Co to bylo? Ano, musel jsem si odkašlat, dobrý. Lehce šedá. A co to bylo tady za Buk, pane bože? Počkejte. To se pokus... Jasně, jsem pochopil i tam to, ne? Počkejte, já už si myslím, že jsem pochopil i tam ty cedulky dole, co byly to ano, ne? Že se říká, co se podělal, abych se toho věřil. Jasně, nether bricky, ano. Tady to červená blbost, špatná cesta, pochopil jsem. Akorát, že mi to nedošlo hnedka, ale až po chvilce, ale i to se cení. A zase se vyspím tentokrát v týhletý postýlce, že v té jsme ještě nespali. Kudy, se dneska fakt daří 24 minut. Světle šedá, no, že to říkám, co mě čeká poslední fialová. Tak, pojďte. Fialová vlna. Tady jsem byl, teďka tudy. Devítka. Poslední, hodně těžká skákačka. Zbohem do 30 minut. Ne, tady se budou ty kosky pode mnou zasouvat, ne? Tak to měl bych celku, na to ne. Ne! Počkejte. Počkejte, tady to půjde ošulit, ne? Shift nefunguje, tak počkejte. Kle, zkusíme to malinko ošulit. Zkuste někdo napsat, že podvádím. Sakra, to tady to bude trvat ještě hodně dlouho. Počkejte, tak najednou. Hop, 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 kurde, tady zpomalila ta debilní kostka, co byla nade mnou. Počkejte, hop, hop. Tak tady to bude ještě na hodně dlouho, ty jo. Viděli jste to, až jsem se dostal, až na, skoro na pětku, akorát, že mě nevyšel bohužel krok, ale až na pětku jsem se dostal. Před pětku. Tyva, já jsem to přeskočil. Běžte do řiti, já jsem to přeskočil zase, a byl tam navíc nějaký, že to chvilku trvalo, než se to vysunul, já jsem měl skákat dál. Zase u pětky nevyšel krok a tam je nějaká čistka zase nahoře. To ne, to je ještě hodně dlouhý. Kromě přijde, že tady moc nějak přetorčkováno. Co to je? Ty já to zase přeskočím tu žlutou kostku. Buď to mě nevíde. Ty buď to mě nevíde krok, nebo tu žlutou kostku vždycky přeskočím. Hop, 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 kurva fix. Tak když jsem skočil tam, mohu sát až sem, no tak ty udělal jsem dobrý machle. Machr, a kdyby se mi to tak povedlo nakonec. Akorát je tady problém, že tady se nemůže nastavit ten set home, že jo? Mě tady zase zbrzdila tady ta kostka do prdele. Tam zase zbrzdilo. Zase tam byl lag. A se vždycky potom smějete, protože mi to nejde, mám nervy, protože se mi to vždycky lagne. A potom mi to nejde skočit. Nebo mě zase trčí debilní kostka. To prostě není možný tady to. Ty vajty, jsem to zase nějak přeskočil. Počkejte, já mám zase nějaký lagy, 20 fps, dobrý. Vidíte, prostě to jsou lagy, lagy na serveru. Zase mě to laglo, tady tu debilní kostka mě zase lagla. Vlastně se vysunula, ještě nejsem na to stihl vůbec šlápnout. Zase jsem to nějak přeskočil, ty vole, to ne. Ne, já tady to odmítám hrát, kurde, kdo to vymyslel, to nervuju se, pane bože. Takový dementní pořad tady to fakt. Ne, prostě. Tak to nepůjde s ním shiftem, počkejte. Hop. Držím shift a se mi to schodilo. Ještě jednou. Sedu na nějaký posraný shift. Jo, dostal se potom tam nakonec a... Počkejte, je zubuje něco. Co to je? Ale co se stalo? Neměl jsem něco sebrat? Možná mohl si potom sebrat to, co je tam v té čistce, kde tady to bylo, že jsem vlastně něco našlapnýho. Třeba teďka jsem skočil úplně někam k shaderem.
Mě vždycky chybějí ty poslední čtyři. Já se vždycky dostal do půlky a pak nějak skočím, blbě. Ať byl nějaký hák. Ale proč já se vždycky dostanu na ty druhý kostce teďka? Ne, je to prostě vždycky jako nějak debilně lagne. 10 FPS, navíc teďka ke všemu počkejte. Kam se chvilku počkat, že se malinko zpamatuje. 20, 25, 30, 37, 35, dobrý. 30, se to zase ustálilo. Kurva, zase jsem spadnul. Takže jsem zase přeskočil. Kurva, tohle bude ještě fakt na hodně dlouho. To ne, už se tady s tím mordu 3 minuty, to ne. Mně to přijde, když jsem se tady s tím už mordoval půl hodiny další. Kurva, teďka se mi to dařilo, že jsem to za 20 minut proskákal 9 místností a v 9. teďka skejstu, ne? A v 9. skejstu na jedné překážce další půl hodiny, ne? Mě vždycky ty horní kostky zablokujou. Teďka sledujte, jo? Vidíte, jak mě vždycky bloknou ty horní kostky? Já se vždycky rozeběhnu a mě to nějak vždycky bloknu. Zase mě blokly horní kostky, to snad ne. Čekejte. Já možná skáču moc uzdi. No, skáču uzdi a pak nakonec toho zajdu nějak, zase jsem šel zase křivě, ne? Čekejte, hop. Kle. Rovně křížek a jdeme. Já se nerozběhnu. A tady to se pro jistotu ani už nevystrune. Takže to bylo nějaký hodně slabý. Jenom na třetí jsem se dostal. Mně vždycky nevíde ten krok tady u toho, ty vole. A vždycky, a přitom to je všechno stejně daleko, a mně nikdy nevíde ten krok. Krok mě nikdy nevíde. Když jsem dostal, tak mě nevíde krok. A ještě jsem vypnul display na telefonu. Dobrý. 30 minut teďka. Mě tam vždycky něco debilně zpomalí a ty kostky nahoře asi zruším. Ne. 5 minut tomu dávám, pak tady tu překážku přeletím. A půjdu tam na ten poslední kostku a tam si dám set home. Že tady na to fakt nemám nervy. Ne, prostě. Ono by to šlo, ale je to vždycky nějak tady debilně zpomalí nade mnou. A nebo mě nevíte ten posraný krok. Já tady vždycky držím mezerník a mě nevíte ten krok. Čekajte, já jsem možná na to přišel. Teď už jsem se dostal i na tu pátou. Možná jsem na to přišel, ale zase jsem to udělal blbě. Nedržet mezerník a spíš ho jenom mačkat. No dobře, že to mě to muselo taky skočit. Hej, nefunguje mi mezerník nebo co? Myslím, že nefunguje mezerník, no funguje jako ale. Ty vole, já jsem zase šel mimo. To ne. Ne. A já to už nemám nervy. Prostě nejde tady to. Fakt těžký tady to. To ne. To je prostě jaký jsou vlaky? I po jaký chvíli? Po takový době, jak mě to dal, tak bude ten game mod. No aho. Mezu navíc ty lagy hry, no takhle. Já tady ještě. To ne. Ne. Počkejte, co to udělá? Počkejte. Ty vás jsem to udělal blbě, já jsem si neuvědomil, že se tady kdy vysune. Takže se taky nastavím potom set home předtím. Set home, počkejte. Ne, zase nepomůžu. Zase nepomůžu moc. Tu se nedostanu. Ty vole, ono mi to vystrčilo nějak brzo. Home. Jak, proč zpomalil? Phew, ještě ty poslední dvě kostky se nevysunul, ale viděli jste, jak zpomalil? Šmejt. Kolik to je tady? 3.
Ale je tady zbytečný monstorček. Já upájí! Ty ani ta točka spálila. Řiď, kurňa, fix. Co to je? Potřebuji to něco? Co tady je zatím? A tady zatím... Jasně, to dám teďka sem. Ne? Hop. Vystřel. To se stalo? Něco jsem slyšel se otevřít? Jasně, tohle se otevřelo. No já už zrovna neskáču. Tady to ne, jako. Je to, že jsem zase musel skákat tady ty pisny a na to nemám nervy. Co je tady to? Kurva, co se tady furt otvírá? To si mohl spustit tady to. Toto rovnou mohl spustit tu vodu. Pojď nahoru. Co je tady to? Jo, to je piston. Plav, nebo se utopíš. Plav. Ty vás se fakt nejdřív utopím. Hop. Dobrý. Nahoru. Poslední vlna, fialová, jo. S nervama, s těma písnama skurvenýma, ale dobrý. Kurňa, ty písny tady fakt byly na hovno. Tam je monument. Co ty poslední dveře tam teďka, co jsou vedle mě? No to ne teďka, předtím co byly vedle mě, vedle ty místo. Aha, teďka se otevřel, jasně. Teďka budeme tam do těch posledních neoznačených, ne tam. Tam. Dohrál si mapu, ale jestli chceš hrát dál, můžeš si zkusit bonusy. Jestli ne, dostaneš vybavení potřebné k vybití zosti na této nezáživné a nudné mapě. Tak lidi, jsem zpátky, omlouvám se, včera jsem potom musel odejít, protože přišla mamka a musel jsem to potom už ukončit to natáčení, takže pokračuju až druhý den, čili dneska máme sobotu 29. listopadu, půl druhý odpoledne, takže zhruba po 24 hodinách to dotáčím tady ten díl. A to jsem koukal, jak mám dotočíno, natočíno 630 minut, čili zkusím pustit stopky, ale podle mě už to teďka bude jenom na dotočení vyloženě tohohle dílu, že on přečtu ten poslední epilog a bude konec podle mě. Už tak potom půjdu natáčet ještě konečnou sérii. Čili já pustím stopky, tak jo, stopky běží a nevím, jestli to dá dočíst tady ty cedulky, ani nevím, jestli jsem je potom včera čet. No i tak, když tam přečtu znova, že dohrál si mapu, ale jestli chceš hrát dál, můžeš si zkusit bonusy, jestli ne, dostaneš vybavení potřebné k vybití zlosti na této nezáživné a nudné mapě. A jak jsem říkal, přečetl poslední cedulku, tak si uvědomuji, že už jsem to četl. Díky. Tu je šipka. A co je tady? Jo. Máme na tě mapa, chceš pokračovat dál? Zkusíme to, tak já to zkusím, ještě přece jenom chvilku času máme. Bonusy. Jejda. Najdi zlato, udělej z něj zlatou kostku a umístí na místo. Na jaký místo? A nugety. Počka, to bude hodně nugetek, budu potřebovat. Nedá mě to už aspoň tu zlatou nějakou tu idiotku, nebo jak se to jmenuje? Jak se to vůbec dělá, kurňa, se to vůbec ani jak se to dělá teďka. Jo. Čili to je jedna, kolik jich potřebuji, jich potřebuji 9, takže je hodně nubitek. Zlato, to se položí sem. Tady je další čistka. A jaka musíme nahoru asi, co? Jaka musím se dostat tam, těm bednám. Dobře, to by se vám musel skákat. Dobrně, další. Dobře. Jejda, tady je strop nad hlavou. Dobrý, ještě že tady byla ta čistka, já jsem zaskočil dvakrát a ta čistka mě zachránila. Potřebuju, kam potřebuju teďkon? Potřebuju tam k tý bedně, už jak se mám po ní chvíli zostat. Čekala, co možná dostanu potom, nevím jak. Teďka po ně musím tamhle jít, ne? A tak se potom spustí páčka, jasně, počkejte. Čas si udělat další. Mohlo by to už vyjít aspoň na dvě. Vyjde to na dvě? Nevyjde to na dvě, sakra. Tak, pojď ho. My takhle poskládáme. Sakra. Tři. Co ve třetí nějak, vidíme sem, co je tady? Hele. Nějaká stejná chodba tady je.
čistka, tu jsem tady nechal. Je nebo dobrý, máme to. A to tady musíme proskákat, ne tady to. Zkusíme to proskákat. Sakra, tady jsem se možná měl rozeběhnout. Tady to skočíte bez rozběhnutí, a co tady? Jo, tady taky to skočí bez rozběhnutí. A já si proskládám další, třeba už to nevíde, mě to ještě. To mě ještě nevíde, sakra. To mám dvě teďka. Tak. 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 A tak. Je, ještě čtyři potřebuju. Já doufám. To by se mělo dělat, že se to zase takhle vyplní všechno. Podle mě. Protože to je aspoň jako můj názor. Ty vole. Čau, mi to tak pěkně šlo. Tak to bylo tím, že byl pátek a měl jsem dobrou náladu, že už je ten pátek právě. Ty vole, já vždycky na tom samém místě furt držím shift za letu. Proč? Kra. Já jsem vůbec rozkákaný, já jsem se tohle chvilku tam něco rozkáčil, konečně jsem se sem dostal. Dobře. A další. Tři. Já už jsem se, že mě ten strop schodil, to jsem byl hodně naštvaný. Nezmáčknu to už. Můžeme tady nezmáčknout? Jo. Jo, tam se vysunulo, jasně. Jo. Tu už nic není nikde. Není, takže dolů. A teďka musíme tamhle. Slyším slepici? Je to možné, že jsem slyšel slepici? Výborně, a tohle by už mělo dát do počtu. Snad. A co jako potom? No. Uvidíme. To se těším, až to jako budu skládat survival, až budu mít zlatou farmu, na to se těším. 8. A asi něco mě chybí. Páč tohohle podle mě za to neudělám, nebo udělám? Jak se dělá to vůbec? Takhle? No to mě nevíde. Víde. Ale potřebuji jednu cihu, no to snad ne. Jedno zlatíčko potřebuju. Jo, tu je čistka ještě. Už mě to vyjde. Přesně. Tak pojď. Hop, výborně. Hop. Zlatý blok. Stalo, jo, tam se otevřelo. To znamená, že totiž mysleli, že tady spustí voda, proto jsem se tam ani nekoukal, dobrý. Vyhrál si celou mapu. Zlý, hodný. Co je tohle? Zlý, hodný. Já se teďka zkusím vrátit, já zkusím zapojit, co by bylo tam, když bych se vydal tou druhou stranu. Tady to tam musí troskopat asi, to bude chvilku trvat. A to dáme. Dalších 5 minut, to bude třeba kolem těch ty 3/4 hodiny, což je jako i normální čas, já jsem tadyka zvoral. Můžu zase od začátku, ach jo. Přemýšlím, jestli teďka půjdu natáčet konečnou sérii. Asi jo. Já asi jo. A já půjdu. Nebo... Já půjdu. No když. A to je jedno. Uvidím ještě jsem to nedohrál tady to. Vrně. Tímhle po druhý. S tou udělám třísky, udělám dřevěný třísky ze železných dveří, bu. Chuck Norris. Pojď, kopej. Tak, pojď, kopej. Šup, už to bude, pojď, dáš to. Pojď. Výborně. Co stane, když dám, ne? V podstatě nic zvláštního. Villager? Vezmu si na sebe brnko. Co to tu je za pláštěnku? A co se tam ještě vylezu ven? Já vám ukážu teďka ještě tu mapu a už to pro dnešek ukončil, kde je. Gamle mod D. 1. Au. No, to bude tak, je to velký, to je ten monument základní. A, není to malá mapka, co?
A mě se pojete na ten redstone, kolik je tady redstone, ty jo. Čekajte, já se tady to udělám screen takhle. Tady ty mapy. Tak. F2. A máme zase jako hlavní miniaturu do videa. Ty toho redstone. Kurva, tohle by jsem nikdy nedal dohromady na ten redstone. Ty piko. No, dobře on. Ty jo, co je tady to? Tu zase je. Co to je? Obsidian, proč je tu obsidian? Počkejte, kde byl spawn, kde jsem se to spawnil? Jsem se myslím, že spawnil někde tu, ne? Tu ne, tady byl boss. Kde jsem se to předtím spawnil? Hnedka včera na začátku, když jsem začínal hrát. Počkejte, co je tady to za místnost? A já jsem tady ta. Či spawn bude pojem někde tady. Jo, tady je spawn. Tady jako se spawnete prostě tady. A půjdete tady těma dveřma, vidíte. Pokud hraješ multiplayeru, vstup tudy. A přijdete vlastně sem, kde jsme včera začínali. Tady takhle, tady na ty kostce jsem začínal. Tak jo. Momentík. Pět. Tak jo lidi, jak já to pro dnešek ukončím, doufám, že se vám mapa líbila, doufám, že se vám video líbilo. Snad to nebylo moc dlouhý, moc studný, já jsem myslím, že ne. A já se s váma pro dnešek loučím, určitě i půjdu natáčet ještě něco, sice ještě nevím pořád něco, ale budu, možná na konečnou sérii, možná zase něco natočím z autoru, ale to je jedno. Tak já to tady pro dnešek ukončím a zase někdy, ahoj. Tak už najdete v devítku tady, tak jo, tak zase někdy, ahoj.